Znáte také ten pocit, když při čekání na vlak nemáte co dělat? Tak můžeme si povídat, například o liberalizaci. To by bylo skvělé téma. Akorát věnovatý celý Express? Tak uvidíme, třeba najdeme i jiné téma. Železniční stanice Poříčany je sice pro cestující úplně běžnou stanicí, ale pro stroje vedoucí je noční můrou. Podle přehledu, který sestavil Drážní úřad za období únor 2022 až únor 2023, právě ve stanici Poříčany strojvedoucí nejčastěji projíždějí návěst stůj. Tomuto faktu nepomohla ani nedávná modernizace. Reliéf trati, tedy to, že je stanice v oblouku, je naopak problémem. Mluvčí správy železnic Dušan Gavenda uvedl, že statistika mimořádných událostí jen podle stanic může být zkreslující. I přesto se správa železnic na tři nejhorší místa z tohoto žebříčku, tedy do Poříčan, i na výsledkově druhé brněnské hlavní nádraží i třetí stanici Praha-Libeň zaměří. Vpidu zatím neznámá společnost se jménem Deštníkový dálkový autobus a autobusy, anglicky Umbrella Coach and Buses, by měla od roku 2024 přebrat regionální linky na Dolnobřežansku a Říčansku. Nejen tyto zprávy přináší otevření nabídek poslední vlny soutěží na autobusové linky v celém středočeském kraji. Situace oproti třem minulým vlnám přilepšuje menším i novým dopravcům. Kromě Umbrelly uspěl i ČSAD Polkos na Úvalsku a Kolínsku, či Zdar na Sedlčansku. Zbylé oblasti si rozebrali stávající velcí dopravci. Soutěže jsou tak u konce a pokud skutečně kraj uzavře smlouvy na základě nejnižší nabídnuté ceny, čemuž zatím vše nasvědčuje, mohou všichni noví dopravci vyjet společně v prosinci 2024. A na to navazuje další zpráva. Obyvatelé některých měst, kde má dojít ke změnám dopravců, totiž začali sepisovat petice. Například na Mníšecku tam vyhrála společnost ČSAD Benešov, dosavadní dopravce. To jest Martin Uher totiž nabídl cenu vyšší přesně o 1 korunu na kilometr, než jeho SOK. Společnosti Martin Uher se z oblastí loučit nechce, přestože i ona vyhrála nové zakázky a se současným počtem vozidel by tyto výkony nemusela zvládnout. Celou situaci ještě podtrhuje fakt, že firma Martin Uher je vítězem průzkumu standardů kvality PIT oddělení autobusy z loňského léta. Samotnou petici již podepsalo tisíce lidí. České dráhy ztratily na dva pokusy soutěženou linku R9 z Prahy do Brna přes Vysočinu. Podmínkou bylo dodat úplně nové jednotky. Regiojet, který byl o miliardu na 10 let levnější, nasadí jednotky od polské PESY. Novinkou bude hodinový interval a polovina spojů jedoucí do Jihlavy. Pokud Regiojet naopak něco ztratil, tak Brnem dotované spoje na vídeňské letiště. Od června tam vyjede Gepard Express. Tentokrát pro změnu Arriva přebrala Českým drahám regionální linku Horaždovice předměstí Plzeň Pňovany. Oproti jiným linkám, které kdy vyhrála, bude mít zde výhodu ve schánění jednotek. Bude totiž jezdit jen s trochu ojetými regiopantery, se kterými tam dnes jezdí České dráhy. Ty na oplátku v minulém týdnu představili regionovou v nátěru plzeňského kraje. O soutěžích to stále není všechno. Minulý týden byl na zveřejnění jejich výsledků zkrátka bohatý. V Jihomoravském kraji vyhrála Arriva provoz od prosince 2024 na linkách S8 Břeclav Znojmo, S52 Zaječí Hodonín a S91 Hodonín Veselý nad Moravou Vrbovce. Na tento soubor bude potřebovat 13 nízkopodlažních jednotek. Dá se očekávat Siemens Desiro, Alstom Lind nebo Stadler GTV. České dráhy, které byly opět dražší, nabídly nové jednotky. Na Velký pátek si pro nás dopravní podnik opět připravil velkou výluku metra. Až do úterního rána nebude v provozu úsek Vltavská IP Pavlova na lince C a úsek náměstí Míru Strašnická na lince A. Vyloučené úseky obslouží autobusová linka XC a tramvajové linky XA a 36. Dále je v plném proudu tramvajová výluka mezi Podolskou vodárnou a sídlištěm Modřany a na druhé straně města se blíží ke konci výluka mezi vozovnou Vokovice a Divokou Šárkou, kam se tramvaje opět podívají od příští soboty. My jsme sice žádné linky nevysoutěžili, ani neprovozujeme náhradní dopravu, ovšem to nám nebrání vyjet na již šestou dobrodružnou jízdu. V sobotu 22. dubna kolem 9. hodiny vrazíme z Rostyl ve směru na Posázaví a Kutnou horu. Těšit se opět můžete na spoustu pěkných a zajímavých míst, stejně jako na naši přítomnost. Detaily a přihlašovací formulář naleznete v popisku.
A pokud máte chuť se svést něčím výjimečným už dříve, tak o Velkém pátku pořádají retrobusy Chomutov jízdu s patrovým manem A39, který byl odkoupen přímo z Berlína. Nemělo by se zapomínat na rubriku Modrá guma týdne. Tentokrát v České Lípě na koleje rozmístila skupina dětí, kamení a zapalovače. Na kterého dopravce ale chtěli útočit, to bohužel nevíme. Jediné, co já vím, je, že za pár minut mi jede odsud vlak, takže bych měl vyrazit. Já vám děkuju za pozornost a budu se na vás těšit zase někdy jindy a odinut. Ahoj! Nice, takže tohle by bylo.